Ahoj, v prvním letošním letním speciálu se můžete těšit na skvělou porci českých rockových videoklipů. Pozveme vás na několik parádních akcí, na který tu budete moci vyhrát volňásky. Takže si zapište za uši, že na Očko Star jsme v úterý 6. července od 5 odpoledne. Na televizi V1 v neděli 4. července po 9. večer. A online jsme od 1. na rockparada.cz, malé velké internetové televizi, YouTube a Facebooku. Zkrátka v létě budeme posílat hlasy pro postup klipů ani soutěžit o další balík rokových dárků. Budeme se jenom, co? Budeme se bavit.